Na velké tiskové konferenci před zahájením dosťové sezóny byl také Josef Bartoš, který sezónu ve skutečnosti zahájil už dávno, hluboko v italské překážkové zimě, ale pak přišel těžký pád a zranění. A teď přichází návrat. Josefe, už v sobotu nebo v neděli do akce? V sobotu do akce v Milánu. Na jednoho koníka se posadím, abych nějak začal, dostal se do toho a ten další týden už bych normálně nastoupil do sezóny naplno. Co přesně se stalo v Pise? Bojoval jsem o vítězství, na poslední překážce mi upadnul můj kůň, já taky, a bohužel ten, co jel za mnou, tak jsem mu spadnul přímo pod nohy a šlápnul mi na hrudník. Měl jsem potrhanou plíci a 4 zlomený žebra. V tom prvním momentu, po tom nejhorším, jste vlastně i sdílel fotky na Facebooku a vypadalo to, že to snad nebude vzhledem k okolnosti až tak strašné, ale pak se situace zhoršila? No, spíš byl problém v Itálii, v Pize, v nemocnici. My neudělali drenáž plíce hned, takže ta krev tam zůstala celý týden a naštěstí potom v Plzni, když jsem navštívil fakultní nemocnici v Plzni, tak pan Toman mi zařídil operaci na chirurgii a okamžitě mi teda tu krev odsáli tou drenáží a vlastně týden jsem byl napojený na plíci, na nějaký filtraci, takže proto se to všechno opozdilo. Ale naštěstí jsem se v těch Čechách zastavil, protože kdybych si to nechal jenom vstřebat, jak říkali v Itálii, tak bych dneska měl půl plíce odoperovaných. Po kolikáté v kariéře už vás zachránili specialisté z Plzně? No, možná ne po 10., ale možná po 8. určitě. V té galerii těžkých pádů, které jste za ta léta absolvoval, bylo přece jen hodně. Co do závažnosti, kde zhruba je tento nejnovější pád v spisy? Nebylo to tak závažný, protože zlomenina žeber nebyla nějak hrozná. Horší to bylo s tou plicí. Nejdřív jsem si myslel, že to bude v pohodě, ale samozřejmě trošku závažný to bylo. Uvidíme, snad mě to nebude limitovat do budoucna dál, protože pořád nějaký tlak v té plíci cítím. Jak moc vás svrběly ruce, když jste sledoval Jana Kratochvíla, jak vítězí na vaší koní? Nesvrběly, protože já opravdu, jak jedu celý rok, tak jsem měl aspoň měsíc pauzu vlastně a všechny ty dosti jsem sledoval, Honzovi jsem držel palce. Teď už se těším, že jdu závodit, ale jakoby neřekl bych, že bych se na to díval nějak špatně, že to jezdil Honza nebo tak. Příště vy pomůžete zase Vjemu? On byl taky zraněný. Já jsem pak taky si dostal na některý koně od Váňu, na kterých bych třeba nebyl. Teď to bylo naopak, prostě to je náš žokejský život překážkový. Josef Váňa mladší, jako vlastně váš šéf, dá se říct, rozjel trenérskou kariéru a potom prvním čtvrt roce je asi velká spokojenost. Jo, nakonec jsem se divil, že se takhle rozhodl trénovat už takhle mladý, ale jsem za to rád, protože pro mě to byla nová motivace na lepší koně se dostat a pro mě velký plus, že můžu spolupracovat s Pepou Váňou, s kterým mám jakoby stejný názory na ty dostihy, takže si myslím, že si rozumíme a může nám to jít dobře dál. Zdá se také, že síla koní ve stáji je hodně velká a že ta původně vytyčená ambice častější cesty do Francie je reálná, jak ukazují už první starty. Teď to tak nějak začíná, takže myslím si, že v tomhle trendu to bude pokračovat. Hlavní bude Itálie a budeme vybírat koně na Francii a zároveň pan majitel Eichner stále kupuje koně ve Francii, což nám napomáhá k tomu, aby jsme tu nastavenou cestu pokračovali. Představte stručně majitele Josefa Eichnera, to je jméno, které český turfman možná nemusí až tak znát, protože startujete hlavně zahraničí. Tak Josef Eichner, majitel koní, který byl v Itálii už dříve i u trenéra Favera, potom měl vlastně takovou soukromou stáj v Itálii, kde mu to trénovali taky mladší trenér z Anglie, ještě s jednou holkou. Taky Alex Taber jim trénoval koně a potom oslovil vlastně Josefa Váňu, staršího s mladším, přivezl koně k ním do Mlýnců a postupem času koupil, já nevím, začínal se 6 koňma, dneska už jich má 30. Takže se mu daří v podnikání a peníze utápí naštěstí pro nás v koních. Kupuje zajímavý koně a prostě je nadšený tímhle s tím sportem a teď on do toho dává úplně jakoby 100% svýho času.
Jsme na začátku nové dostihové sezóny ve střední Evropě. Kdybyste z vaší stáje měl jmenovat tři jména koní pro zapamatování v roce 2019, kdo by to byl? Tak byl by to za první El Superstight, který míří do Grand Prémia. Potom nevím, který další jméno teď mi napadá, ale z těch nových teď vyhrál Laudan, který si myslím, že může být hodně zajímavý v těch tříletech, čtyřletech koních. A další jméno k zapamatování určitě bude Zanini, který bude hodně silný v překážkovém sportu. Vy a Velká Pardubická, možná nakonec i v dresu stáje Eichner, nebo budete mít Česká želízka? Nevypadá to, že to bude v dresu Eichner, ale zřejmě to bude pro trenéra Váňu asi staršího, protože ten má ostatní koně a v podstatě to se vyvrbí v průběhu sezóny. Teď jsou tam třeba 4-5 koní, s kterýma to zkusí a nějaký z toho bude pro mě. Děkuji, držíme palce a hlavně zdraví. Jo, díky moc.